starý knížky probírám, kdo je psal, tu přemítám. A o čem v nich ten příběh vypráví? To, co bylo, odnes čas a sepsal to někdo z nás. A jinak by ten příběh zapadl někam do trávy. Vypráví o toulání raní rosou a o nocích, kdy nechce se nám spát. Jak přecházíme řeku nohou bosou, i kdo má koho a nemá taky rád. O toulání raní rosou a o nocích, kdy nechce se nám spát. Jak přecházíme řeku nohou bosou, i kdo má koho a nemá taky rád. Tak obracím další list, se je radost číst. Vím, nejsem první, kdo v ní listoval. Ten příběh, co vypráví, už skončil a kdo ví, ten život ten si běží dál a dál. Vypráví o toulání raní rosou a o nocích, kdy nechce se nám spát. Jak přecházíme řeku nohou bosou, i kdo má koho a nemá taky rád. A kdo má koho a nemá taky rád.